Tak. Jdeme se na to podívat. Jak žijou. Domov. Sladký domov. Se podíváme. Ještě kousek. Tak. No, tady to vypadá moc hezky. Moc. Takhle žijou i naši spoluobčané. A nejenom ty černí. No. A je to tam menší skladiště. Takový turbes. No jo. Jo. No jo. Hrníčky tady nemytý. Mouchy tu lítají. Rychle pryč. Nebo mě zastřelí, odnesou, odvezou.